Dobrý den, sledujete podcast Reflexu, já jsem Martin Brys a mým dnešním hostem je politolog Petr Sokol, se kterým probereme různé evropské volby a s tím související změny na politické mapě. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jaro 2023 je na volby, aspoň v Evropě, docela bohaté. Volilo se ve Finsku, Bulharsku, Černé hoře, Nizozemsku, Andoře, bude se volit v Turecku. Jaké z těchto voleb jsou podle vás v evropském kontextu a možná i ve světovém kontextu nejdůležitější? Tak určitě, kdybychom se podívali na ty jarní volby, tak největší dopad na světovou geopolitiku budou mít ty volby turecké, které je to největší země, která je dneska vlivná, je prostřed řady konfliktních lomů, takže určitě bych ukázal na ty turecké. A kdybych zkusil tu otázku položit ještě trošku jinak, které by podle vás byly nejzajímavější? Tak necháme úplně stranou volby, které proběhly a nikdo o nich neví v Andoře, které jsou pro nás volební šílence nejkurióznější, tak mně připadají jako nejzvláštnější volby v Bulharsku a Černé hoře teď. V Bulharsku z toho hlediska, že je tam takový, řekl bych, izraelský příběh, volilo se tam popáté za poslední dva roky a v Černé hoře se stalo něco historického, kde vlastně skončila po 30 letech vláda jedné strany. Všem těmto volbám se budeme věnovat. Pojďme začít tím Tureckem, které jste zmínil na začátku. V Turecku vládne Recep Tayyip Erdogan už v podstatě 20 let, buď jako premiér nebo jako prezident. Co stojí za jeho úspěchem? Jemu se podařilo přesvědčit velkou část venkovského obyvatelstva a potom lidí, kteří přišli z venkova do velkých měst, zejména do Istanbulu, že je nejlepší cestou spojit islám a tureckou demokracii do nějakého mixu, opustit ten původní sekularismus, na kterém Turecko stálo, a vybudovat z Turecka mocnost, možná Erdogan by řekl velmoc, která půjde vlastně ve stopách Osmanské říše. A tenhle ten mix pro něj byl receptem na to, jak vyhrát řadu voleb za sebou. Ono to bylo do určité míry spojeno nejenom s tím, že Turecko postilovalo na mezinárodní scéně, ale dlouhou dobu se mu vlastně dařilo i zlepšovat ekonomiku, což už teď neplatí a to je velká otázka, jak se to projeví v těch nadcházejících volbách. Mluvil jste o tom, že v Turecku dochází k odklonu od toho sekularismu, který tam vlastně od dob Atatürka vládl. Jak je možné, že Turkové jsou schopni takového odklonu od politiky, kterou razil Atatürk, což je dosud velká ikona té země? On ten sekularismus už nějakou dobu byl vlastně záležitostí elit, které se dívaly na západ, viděli vzor podle vzoru právě Atatürka v západních zemích, v západní demokracii. Byla to hodně armáda, která měla tohleto směřování, ale kdybych to řekl zjednodušeně, lidové vrstvy už začaly mít pocit, že bylo dost potlačování nějaké specifické turecké identity, plus, že do politiky má vstoupit to, čemu armáda dlouho bránila a věděla proč, a to je politický islám. A Erdogan vlastně dokázal prorazit jakési hranice, které postavil ten původní režim proti těmhletěm dvěma směrům a voliči to ocenili a podpořili ho. To znamená, je vidět, že většina Turků se prostě cítí jako muslimové a nechtí, aby se tahleta identita nějak otlačovala nebo stavila na vedlejší kolej možná. Může se říci, že to je nějaký pragmatický krok směrem k tomu budovat lokální hegemonii Turecka v tom blízkovýchodním regionu, který je vlastně celý muslimský? Že je to něco nezbytného k tomu, aby Turecko mohlo být hlavní velmocí toho regionu? Určitě, protože tam je historicky takový problém, že Turci a Arabové se vzájemně na sebe dívají trochu přes prsty. Arabové vzpomínají na to, že Turci vlastně kdysi, když to řeknu moderním slovníkem, okupovali v rámci Osmanské říše, ale když se vsadí na ten islám, tak to funguje nejenom v těch podobně turkických zemích, jako je třeba Azerbajdžán a další státy ve střední Asii, ale funguje to i v tom arabském světě. Takže vlastně vývod islámu a k tomu turecké vlajky pomohl Erdoganovi vybudovat z Turecka
mocnost, která je respektovaná na celém Blízkém východě. Ne všichni mají rádi, ale každý s ním teď počítá. Takže určitě v tomhle tom byl Erdogan úspěšný, ta jeho zahraniční politika z pohledu Turků, když bychom se na to pokusili podívat, tak byla určitě něčím, co se mu povedlo. Současný turecký prezident Erdogan předtím, než se stal premiérem, byl starostou Istanbulu. Vypadalo to, že jeho nynějším vyzývatelem bude nedávný starosta Istanbulu Ekrem İmamoğlu, který nyní čelí nepravomocnému odsouzení v procesu, který leckdo považuje za politický proces. Místo hlavního rivala Erdogana v těch následujících volbách přebral Kemal Kılıçdaroğlu, který je levicový kandidát proti pravicovému Erdoganovi. Je možné, že ho, než se ty volby vůbec uskuteční, potká stejný osud jako toho dřívějšího lídra opozice? Myslím si, že se to už složitě bude stíhat. Zdá se, že ta vládní AKP, vládní strana, kterou vede Erdogan, se vlastně spokojila s tím, že tou výměnou těch kandidátů nastoupil někdo, jak jste správně říkala, kdo je trochu slabší, protože ten starosta Istanbulu vlastně je mužem, který jako první dokázal Erdogana volebně porazit, respektive jeho stranu v nějakých významných volbách. Istanbul je velká část Turecka na počet obyvatel, takže se to bere jako skoro celostátní volby. Takže toho odstranili a teď počítají s tím, že vlastně to, že proti ním stojí velmi široké uskupení stran zleva doprava, ta strana s českou zkratkou CHP, kterou vy jste nazval levicou, tak to jsou vlastně ti původní Atatürkovci, je to strana jako republikánská, sekulární, spíše tradičně levicová, ale v tom tureckém kontextu je to trochu složitější. Je dost národní a ta bude stát proti té islamistické straně, ale dneska je to trošku už jakoby opozice proti establishmentu. Takže i když tam došlo k výměně toho kandidáta, tak myslím si, že ti, co nechtí volit Erdogana, tak budou volit ledaskoho a ten současný kandidát opozice v tomhletom podle mě nebude nakonec o moc slabší. Trochu bych to přirovnal k našim posledním prezidentským volbám, kde prostě velká část společnosti chtěla volit kohokoliv, kdo nebude Andrej Babiš nebo Miloš Zeman, a tohle se teď vlastně odehrává v Turecku. Takže já myslím, že jim ta sázka na to vyřazovat někoho z voleb podivnými procesy nemusí být, respektive, že to nebude to rozhodující. Mohlo by být rozhodující nedávné zemětřesení, které zasáhlo jihovýchod země a které bylo velice tragické pro tyto volby? Určitě to je věc, která Erdoganovi přišla v nejméně vhodnou dobu, protože Turecko se v posledních letech potýká s velkými ekonomickými problémy, které logicky všichni přičítají v Turecku vládě, a která je stělesněná prezidentem, dlouholetým prezidentem. No a ta reakce na to zemětřesení, které bylo opravdu ničivé a tragické pro turecký národ a pro tureckou společnost, tak nebyla těch prvních týdnech vůbec rychlá, a ona si vždycky při takové tragédii se najdou názory, že stát mohl udělat více, ale pokud se Erdogan celou dobu staví do pozice supermana, který v Turecku všechno zařídí, všechny úspěchy jsou jeho, a teď se to jakoby obrací proti němu, a pokud by ty volby byly úplně svobodné a demokratické, tak by to zemětřesení pro něj mohlo být fatální a být vlastně jakýmsi hřebíčkem do rakve jeho současné vlády. Pojďme trošku zaspekulovat, pokud by vyhrála opozice v těch volbách. Jak by se změnila turecká politika a směřování té země? Změnila by se vůbec nějak radikálně od toho dosud nastaveného kurzu? Tak určitě by odstoupila od toho, řekněme, islamistického kurzu, asi by byla vstřícnější k západu, méně vstřícná k režimům, jako je Rusko. Na druhou stranu to spojenectví, které se spojilo teď za tím hlavním opozičním kandidátem, tak obsahuje na jedné straně poměrně silné nacionalisty turecké, na druhé straně obsahuje vlastně silně levicovou
kurdskou stranu, která fakticky sympatizuje s těmi kurdskými povstalci, ať to nemůže říct, respektive když to otevřeně neříká, tak její hlavní lídr sedí ve vězení už roky. Takže to bude tak široké spektrum, že v první řadě ta politika podle mě bude mnohem méně stabilní, což nemusí být vždycky negativní, a budou se ty strany mezi sebou hodně dohadovat, ale taková ta poslední turecká politika, kdy Erdogan byl opravdu nevypočítatelný partner třeba pro NATO, tak ta by, myslím si, skončila, respektive by se ty její nejhorší aspekty z našeho západního pohledu hodně oslabily. Čili lze očekávat, že by se změnil postoj Turecka vůči členství Švédska v NATO, které dosud Turecko blokuje? To si myslím, že ano, protože na jednu stranu určitě si spoustu těch opozičních politiků myslí něco podobného jako Erdogan, protože také nemají rádi kurdské povstalce a různé jejich ozbrojené složky, ale na druhou stranu myslím si, že by nešli do takového konfliktu, protože oni by si víc uvědomili, respektive asi by naplnili to, že je jim jasné, že Turecko bez ekonomické spolupráce s Evropskou unií a Západem není v té své současné situaci života schopné, a nedoprovázeli by to Erdoganovými gesty, který prostě vždycky sází na to, že má někde právo veta, tak se za to řekne o nějaké peníze. To by, myslím si, ta budoucí potenciální vláda tímhletím způsobem nedělá. Řada předvolebních průzkumů přisuzuje opozici možnost vítězství v těchto volbách. Myslíte si, že je to realistické, že se ta politická reprezentace v Turecku změní? Já si myslím, že ty průzkumy jsou poměrně realistické, až samozřejmě v tak velké a komplikované zemi jako Turecko ty průzkumy mají vždycky nějakou odchylku. Tudíž nedomnívám, že by opozice byla dneska slabší než vláda, ale když se podíváme na poslední roky, dejme tomu od toho údajného pokusu o převrat proti Erdoganovi do současnosti, tak vláda nasadila celou řadu prostředků, které volnou soutěž politických stran omezují. A je otázka, jak ty volby budou v závěru provedeny, jak budou přesně spočítány. Zatím Erdogan v těch volbách fakticky vlastně nikdy nebyl přichycen při tom, že by podváděl při sčítání hlasů, ale mu nikdy ještě nešlo o tolik jako teď. Nikdy nebyla šance opozice ho sesadit taková, jako se zdá podle průzkumu teď, takže myslím si, že ty volby budou velmi vyrovnané, ale šance, že dojde ke změně ve volebním výsledku, je. Co by udělal Erdogan potom, je velká otázka, a tam pak jako vždycky v turecké politice v podstatě za posledních 100 let rozhodující slovo má armáda, která už dneska není ale tak sekulární, tak atatürkovská, jako byla, dejme tomu, do půče. Spousta generálů byla ať už za skutečný nebo údajný podíl na tom půči odsouzena, degradována, vyhozena z armády, takže jak by se odehrávalo povolební vyjednávání a to, jak by došlo k výměně vlády, je trošku otevřené, ale věřme snad tomu, že kdyby opozice zvítězila, tak skutečně dostane příležitost se vlády ujmout. Pojďme se posunout ten o malý kousek na západ, do Bulharska. Už jste to načal. V Bulharsku se konaly páté parlamentní volby za 2 roky. Tamní politika je v chronické patové situaci. Mohl byste prosím říci, proč tomu tak je, proč se v takovém stavu nachází? Bulharsko je teď skutečně v paradoxním stavu, kdy tam vlastně asi největší rozpor v politice by z pohledu zvenku mělo být západ-východ. Bulharsko je ze zemí EU mezi třemi nejvíce proruskými zeměmi, respektive zeměmi, kde je největší část obyvatelstva naladěna pro Rusko. Bulharsko ne náhodou má stejnou vlajku jako Rusko, jen s jednou jinou barvou, to hodně, hodně ilustruje. Na druhou stranu vlastně po tom, co vypukla válka na Ukrajině, tak ty proruské síly tam nějak příliš neposilují a strany, které jsou pro to, aby Bulharsko bylo pevnou součástí Evropské unie, součástí NATO a vlastně pomáhalo Ukrajincům proti ruské okupaci, tak dostanou v každých těch volbách
kolem poloviny hlasů, teď dostali přes 50%, když se čteme, skončili na prvním a druhém místě, ale jsou tam vlastně jako nepřekonatelné osobní rozpory mezi dvěma expremiéry. Na jedné straně stojí zástupce takové venkovské pravice, takový bulharský mačopolitik Bojko Borisov, bývalý hasič, potom populistický, možná ve zkratce řečeno, starosta Sofie. Fotbalista, karatista, bývalý generál. Přesně tak, jednu chvilku osobní ochránce nebo vedoucí firmu, která dělá osobní ochránce bývalému komunistickému premiérovi a lídrovi Todoru Živkovovi. A na druhé straně vlastně v cizině vzdělaný technokrat Petkov, který byl premiérem krátce mezi jedněmi těmi stále opakujícími se volbami. To je taková strana městských liberálů, středová, taky ale proevropská. A tyhle ty dvě strany mají spoustu podobných cílů, ale nedokážou se shodnout na tom, jestli se má bojovat s korupcí více, méně, jak má přesně fungovat bulharská politika, a na základě toho nikdy nejdou spolu do koalice. Ale jsou obě tak silné, že vlastně ani s nějakými potenciálními koaličními partnery nemají šanci sestavit vládu, a tak se v Bulharsku stále opakuje to, že tam jsou tři pokusy, je tam taková nedobře napsaná ústava a k tomu je tam dost proruský socialistický prezident, který to využívá a má vlastně radost z toho, že pro západní strany, středopravicové bychom řekli naším slovníkem, v Bulharsku stále vítězí, ale přitom vládne úřednická vláda vedená jeho kamarády, kteří tedy Ukrajině pomáhat nechtějí a stělesňují takovou tu rusofilskou stranu v bulharské politice. Takže je to vlastně z pohledu od nás nebo odkudkoliv odjinud jakoby nepochopitelný příběh, ale trochu bych to přirovnal k zemi, která zažila něco podobného nedávno, a to je Izrael, kde vlastně tak silná osobnost premiéra Netanyahua vedla k tomu, že ho buď lidé milují nebo nenávidí, a je to zhruba půl na půl. A tohle je vlastně s Bojko Borisovem v Bulharsku podobné. Velmi výrazný politik, silná osobnost, pro mnohé kontroverzní, a tak se volí stále dokola. Už jste mluvil o bulharském prezidentu Rumenu Radevovi. On je podobně jako pan Borisov také bývalý generál. Je to něco, co je pro bulharskou nebo tu balkánskou politiku typické, že bývalí armádní nebo lídři bezpečnostních složek se angažují v politice? Je to asi obvyklejší než u nás. Na druhou stranu my si musíme s určitým úsměvem teď říci, že v Evropské unii jsou jen dvě země, které mají v čele generála, a ta druhá, kromě Bulharska, tedy neleží na Balkáně, ale je u nás ve střední Evropě, je to Česká republika. Je to výjimečné. Není to něco obvyklého, že by až na hlavu státu dotáhl někdo, kdo je generál. Pan Radev na rozdíl od Petra Pavla tedy politické názory nezměnil a je typickým postkomunistou, ale spíš je to vlastně odraz toho, že v těch balkánských zemích se mnohem více než u nás sází na silné osobnosti s nějakým silným příběhem, což generál, on velel letectvu v Bulharsku v minulosti, tak je. Podobně Bojko Borisov, on byl zase ale generál hasičů nebo takových speciálních záchranných jednotek, ale vyháněl ze země kdysi Bulhary nebo se účastnil na tom v rámci těch složek, což v Bulharsku není úplně pro většinu Bulharů nesympatické, takže když máte takový silný příběh, tak je to mnohdy v té balkánské politice nebo v téhle části Evropy důležitější než nějaká ideologie. Což pak teda vede k tomu, co teď sledujeme v Bulharsku, že dvě strany, které jsou si ideologicky dost podobné, tak nejsou schopny uzavřít vládní koalici, protože ty jejich osobnosti se neshodnou. Jak už jste říkal, obě ty strany jsou si podobné, jak Petkov, tak Borisov razí spíše pro evropskou politiku, nebo aspoň to tvrdí, mají taková hesla. Zatímco Rumen Radev, se o něm ví, ačkoliv
třeba odsoudil ruskou invazi na Ukrajinu, tak se ví, že je proruský. Jak je možné, že v Bulharsku nastal takový rozdíl v tom, kdo je prezident a kdo jsou lídři, respektive dvě nejsilnější politické strany v zemi? Myslím si, že to je spojeno s tím, že ve skutečnosti Bulhaři, když volí, tak se úplně na prvním místě nerozhodují podle toho západ-východ, ale rozhodují se právě o tom boj s korupcí, ekonomika, kdo slíbí víc. A díky tomu, když se volil prezident, tak vlastně Radev vystupoval jako takový skoro se tvářící jako nestranický politik, ač je byl nominován socialisty, který pozbíral i hlasy vlastně lidí uprostřed společnosti, což se pak zase v těch parlamentních volbách podařilo Petkovovi, který dělá takovou politiku, podívejte se, Borisov je skorumpovaný, toho nesmíte podpořit, my jsme lepší alternativa, Borisov vlastně to nemyslí s EU správně, on půjde s tím, kdo mu dá peníze. Myslím, že to není úplně spravedlivé vůči straně GERB a Bojko Borisovovi, ale je to takový styl bulharské politiky, takže vlastně určitá nerozhodnutá část společnosti, která není výrazně prozápadní nebo pro východní, tak v těch různých volbách hlasovala jinak a z toho vznikl vlastně ten dvojkolejný stav, kdy prezident je na evropské poměry otevřeně proruský a ty největší strany naopak by rádi dělali jinou politiku, kdyby se dostali k moci. Když je řeč o korupci, klientelismu a podobných fenoménech, které se na Balkáně často vyskytují, tak takovým opravdu jako příběhem tady z toho ranku je příběh černohorského prezidenta donedávna Mila Džukanoviče. Mohl byste prosím nějak našim divákům vysvětlit, kdo ten člověk je a jakou hrál roli v dosavadní černohorské politice? Když se podíváte na samostatnou Černou Horu, která v určité podobě, ona ta nezávislost byla vyhlášena později, ale vlastně samostatně politicky funguje od konce Jugoslávie v roce 1991, tak celou tu dobu je tu nejmenší ex-jugoslávskou republiku provází postava Milo Džukanoviče. On už jako mladý vstoupil do komunistické strany Černé Hory nebo Svazu komunistů Jugoslávie tehdy a podílel se jako výrazná osobnost na její transformaci do demokratické strany socialistů, později postkomunistické levicové strany. A dlouho byl spojenec Miloševiče a vlastně zastáncem toho, aby Černá Hora společně se Srbskem vedla v tom ex-jugoslávském prostoru ty různé války proti Chorvatům, Slovincům nebo v Bosně. Potom ale z čista jasna si spočítal, on je myslím velký obchodník, že tohle to není to nejlepší. Miloševiče opustil a vsadil na kartu samostatné Černé Hory. Prohlásil se vlastně za hlavního zastánce samostatnosti Černé Hory. Černé Hoře je to komplikované, tam půlka společnosti se cítí Černohorci a tu nezávislost si přála, půlka se cítí Srby a přeje si nějakou spolupráci se Srbskem, něco jako byla Jugoslávie, nebo nějakou konfederaci, něco takového. A Džukanovič jednu chvíli vlastně se stal hlavním lídrem té národnostně černohorské poloviny společnosti a na tom se mu podařilo prodloužit si tu původně postkomunistickou kariéru až do současnosti. Takže jsme se vlastně dostali do paradoxní situace, kdy ty prezidentské volby a taky poslední parlamentní loni, nebo před rokem a něco na podzim, tak vlastně probíhaly, kdy na jedné straně stál Milo Džukanovič, který z toho, co jsem popisoval, není nějakým tedy zásadovým politikem. Navíc je to muž, který je často podezříván z toho, že vlastně dlouho řídil a profitoval z obrovského pašování cigaret přes Itálie do Černé Hory a že tohle byl vlastně biznis, který ho držel u moci. Ano, tam se říká, že to je miliardový biznis. Přesně tak. A proti němu stojí síly, které vypadají jako bojovníci za nějakou změnu vlády a demokracii, ale velká část z nich je vlastně napojená na Srbsko, nechce spolupráci se Západem, protože Džukanovič jednu chvíli došel tak daleko, že vlastně prosadil těsnou většinou, ale povedlo se mu to a často asi i proti různým akcím ruské tajné služby, aby Černá Hora vstoupila do NATO a připravoval se na vstup do Evropské unie.
že on teď jako v poslední době vypadá jako pozitivní postava. A ti jeho odpůrci mnohdy vypadají jak Petko v Bulharsku, stělesňují nějakou jakoby liberální politiku a konec vlády jedné strany. Tam probíhaly celou dobu volby, ale vždycky vyhrála ta DPS a Djukanovič, nebo to dělali jako v Rusku, že Djukanovič byl chvilku premiér, chvilku prezident, vždycky se s někým vyměnil. A ti odpůrci ho teď dvakrát porazili, nejdřív v parlamentních volbách a teď v prezidentských. No ale když se podíváte na to, jak se v neděli slavilo, jsem viděl fotku z města Nikšič, jednoho z největších, no, větších černohorských měst, tak tam příznivci toho mladého, nového prezidenta Milatoviče, ekonoma zase, jako západně vzdělaného člověka, tak slavili se srbskými vlajkami v ulicích toho města. Ano, a to mě zajímá tenhle ten paradox. Jakov Milatovič, který se nyní stává nebo stane se černohorským prezidentem, tak je považován za prosrbského, proruského, ale tvrdí, že je proevropský. Je to něco, co jde dohromady? Asi to vypadá, že pro černohorskou politiku to bude běžné, ale naší optikou se mi to jeví teda nemožné. Je to komplikované, ono určitě je to tak, že Milatovič vlastně nepřiznal karty, on je bývalý ministr, vlastně nestraník, který využil toho, že se ty původně opoziční a teď ještě asi vládní strany, to znamená ty protidžukanovičovské, nějak hádali, jak bude vypadat vláda a vytvořil takovou populistickou formaci, která se jmenuje Evropa teď. Takže jako stojí na tom, že Černá Hora má jít do Unie a stělesňuje takový střed, myslím tím, že je uprostřed té černohorské politiky, kdy on říká v zásadě, co jsme si, to jsme si, neřešme to Srbsko versus černohorství a soustředíme se všichni na to, že se dostaneme do Evropské unie, tím všichni zbohatneme a tak dále a tak dále. No, ale aby se stal prezidentem, tak se musel opřít o hlasy těch, kteří jsou otevřeně prosrbští, mnoho z nich otevřeně proruských, mají problém s Ukrajinou, sdílejí takový ten srbsko-ruský pohled na to, co se teď v Evropě děje, takže Pilatovič to bude mít komplikované a vlastně trochu Černohorci koupili zajíce v pytli a uvidí se, kým on doopravdy bude a jaká bude do budoucna vláda, protože Djukanovič jako poslední, co ještě stihl v posledních dnech, kdy byl prezidentem, ještě před volbami to udělal, ale kdy ten mandát končil, tak rozpustil parlament a Černou Horu čekají, pokud ústavní soud to nějak nezmění, parlamentní volby a ty rozhodnou, jaké bude směřování Černé Hory, víc než ty prezidentské, ačkoliv to byly symbolické volby a vlastně konec jedné éry. Milo Djukanovič se čeká v Černé Hoře, že vlastně možná z politiky odejde. Dopadl trochu jako Andrej Babiš, všichni se proti němu spojili a je to zase podobné trochu jako české prezidentské volby. Toho oponenta zvolila strašně široká koalice a o kterou část té koalice on se opře, to ještě uvidíme. To rozhodne, jaký bude Milatovič prezident západu. Napadá mě jedna otázka, protože v Černé Hoře bych si troufil říct, že v podstatě takový největší čínský drápek na evropském kontinentě. Mám na mysli obrovský dluh, který Černá Hora vůči Číně má, dokonce za ní ručí i částí svého území, je to dluh za stavbu dálnice, kterou tam stavili Číňani. Je to něco, s čím bude nový prezident, popřípadě nová politická garnitura té země schopna něco udělat, protože aspoň já mám takový dojem, to představuje velké, velké riziko, jak pro tu zemi, tak vlastně i pro ten evropský kontext. Určitě, ona ta vláda Mila Djukanoviče mnohdy byla obviňována z různého klientelismu a tohle do tohohle podle mě také patří, že prostě otevřeli trh nebo tu stavbu té dálnice čínské společnosti a trochu se na to podle mě dívali. Rusko je daleko, takhle, Rusko, toho se tady bojíme, to není daleko, to je spojené se Srbskem, ale Čína je daleko, té se tolik bát nemusíme, tak tady ten obchod uděláme a jasně, když je někdo politikem, který se živí v úvozovkách obchodem s cigaretami, tak je mu asi jedno, jestli ty peníze přicházejí z Číny nebo z Marsu, nebych použil slova Jiřího Paroubka.
Ta nová vláda s tím se bude snažit něco dělat, ale podle mě to, co od ní většina Černohorců čeká, je, že do budoucna už nebude dělat takovéhle věci, že je vlastně něco zásadního prodá někomu, o kom se neví, co pak s tou zemí bude chtít dělat. Na druhou stranu tím, že je Čína, pardon, tím, že je Černá Hora v NATO, tak nelze úplně čekat, že by se stala nějakým rejdištěm čínských zájmů. Tam spíš je to problém ekonomický, tak jak jste říkal. Pojďme se přesunout někam úplně jinam, a to do Finska, které je pravda podstatně stabilnější než ty regiony, o kterých jsme mluvili dosud. Sociální demokracie v čele se Sanou Marinovou prohrála volby, skončila třetí. Mediální optikou viděno se zdá, že Sana Marin byla a je velice populární, aspoň ve světě a v médiích. Proč nakonec v těch volbách neuspěla? Ona v těch volbách neuspěla do té míry, že nebude už znovu premiérkou, a neuspěla proto, že její vláda se zelenými, postkomunisty a středovými agrárníky dělala na Finsko hodně levicovou politiku. Ve Finsku je takový zvyk, že většinou vládnou široké koalice zprava doleva. Není výjimka, že v koalici byli pravicoví konzervativci s těmi postkomunisty, o kterých jsem mluvil, ale teď byla vlastně výjimečnější situace, kdy ta vláda byla vysloveně levicová, hodně dělala takovou progresivistickou a zelenou politiku, což se samozřejmě mnoha zahraničním pozorovatelům líbilo. Sana Marin dobře stělesňovala i svým životním příběhem, těmi v úvodovkách kauzami z party. Ale ukázalo se, že většina finské společnosti pro takový posun doleva není a ocenila naopak vlastně jedinou velkou stranu, která zůstala v opozici, to je ta Národní koaliční strana, a to znamená klasičtí pravicoví konzervativci, strana pravého středu, která mimochodem byla ta, která původně prosazovala, aby Finsko vstoupilo do NATO, začala s tím ještě před vypuknutím války na Ukrajině, a teď se zdá trochu, že její voliči ve Finsku ocenili, protože ukázala na taky velmi populárního prezidenta vlastně ze svých řád, a ten byl takovým hlavním proponentem vstupu do NATO, takže dneska někdy čtete, Sana Marinová dovedla zemi do NATO a voliči jí za to potrestali, není to pravda, voliči volili tu nejvíc pro NATO stranu v těchto volbách. To je jeden aspekt těch voleb. A druhá věc je ta, kterou vidíme napříč volbami, které teď probíhají všude v Evropě, a to je to, že posílala nějaká protestní strana, ta se ve Finsku jmenuje Finové, nebo často se to překládá opravdoví Finové, která skončila těsně druhá, Sanu Marinovou předstihla, a hodně asi jí vzala voliče, kteří potom vzali to vítězství. On to byl takový trojboj, ty tři strany dostaly hodně podobně. Běžní Finové, je jasné, že s pravděpodobnou konzervativní koalicí, pravicovou koalicí, která bude ve Finsku vládnout, se změní vnitrostátní politika. Nicméně běžní Finové, kteří pravděpodobně budou její součástí, jsou také v leckých aspektech protievropští. Je možné, že se změní i zahraniční politika Finska nějakým způsobem? Myslím si, že nevýrazně. Ono se to změní spíš v tom jakoby progresivismus versus konzervativismus. Tam to navenek může být jiné. Ale my zažíváme ve Skandinávii tady takový vývoj, že tyhle ty protestní, původně hodně antiimigrační strany, švédští demokraté nebo opravdoví obyčejní Finové, ať už se to překládá jakkoliv, tak se vydali úplně opačnou cestou než třeba česká SPD, která by s nima mohla být srovnávána, která se spíše jakoby radikalizuje. A tyhle ty skandinávské protestní strany se postupně umírňují. Oni samozřejmě kritizují Evropskou unii, ale i obyčejní Finové teď řekli před volbami, no, my bychom chtěli vystoupit z EU, ale je to dlouhodobý cíl, který není teď na pořadu. Jinými slovy, my to teď řešit nebudeme. To znamená, i kdyby vznikla koalice, která by stála na národních konzervativcích a na těch opravdových Finech, tak si myslím, že to nějak finskou politiku neovlivní do té míry, že by Finsko bylo nějakým zlobivým mužem, chtělo vystoupit z EU, něco spochybňovalo, to určitě ne. Oni zase ti konzervativci jsou
jak to ve Skandinávii je hodně proevropský. Vůbec taky, když jste v zemi, která má dlouhou hranici s Ruskem, tak většinou jste dost proevropský, to platí skoro všude. Takže asi nebudou ze vším souhlasit, co navrhuje Evropská komise, ministři nové finské vlády, ale neviděl bych to jako nějaký super velký problém, pokud tahle ta koalice vznikne pro Evropskou unii, protože finská politika je hodně konsenzuální a taková, kterou my si od nás ze střední Evropy nedokážeme představit, takže po tom, co se opravdu Finové skutečně teď dost umírnili se svou novou předsedkyní, kterou vlastně instalovali právě proto, že ten předcházející předseda byl velký radikál a s ním by nikdo do vlády nešel, takže to, že teď konzervativci uvažují reálně, že by tahle koalice mohla vzniknout, je důkaz toho, že se ta protestní strana umírnila. Na druhou stranu musím říct, že vlastně výsledek opravdových Finů je něčím projevem trendu, který teď ukázaly všechny ty volby, které proběhly, že v době určité ekonomické krize, energetických problémů, zjednodušeně války s Ruskem a jejich ekonomických dopadů na Evropu, ty protestní strany vlastně rostou všude. Vyrostly v Bulharsku, vyrostly ve Finsku, možná se k dalším zemím dostaneme, kde to taky bylo na pořadu dne. Když už je řeč o trendech ve skandinávské politice, napadá mě. Pravicová vláda ve Švédsku, budoucí pravicová vláda ve Finsku, v Dánsku vládnou sociální demokraté, ale leckterý socialista by se divil, jak oni tu politiku pojímají. Nevypadá to náhodou, že ten vzývaný model toho skandinávského socialismu, jak o něm řada politiků sní, aspoň třeba ve střední Evropě, je minulostí? Zdá se, že je minulostí jeho naprostá dominance, kdy v těch zemích, které jste jmenoval, Švédsko, Dánsko, prostě byla desetiletí, kdy téměř výhradně vládla levice, ale on najel vlastně na mělčinu v jedné věci, a to ne úplně na tom, že by Skandinávcům vadil ten sociální model, ale ten problémem, který vlastně vede k tomu, že dneska dominuje pravice ve Finsku, ve Švédsku a v Dánsku, jak jste říkal, ta dánská sociálně demokratická strana jednak poprvé vládne také v takové jakési velké koalici s největší pravicovou a největší středovou stranou, ale hlavně dělá jinou politiku než klasické sociální demokracie v té klíčové oblasti, a to je imigrace. Ukázalo se, že to, že socialisté kromě toho skandinávského modelu sociálně ekonomického prosazovali velkou imigraci, tak to ve Švédsku, v Dánsku a teď vlastně i ve Finsku se ukázalo jako něco, co velká část voličů už nechce. A proto Fredriksenová v Dánsku musela změnit politiku na takovou, která by se líbila švédským demokratům, líbila by se podle mě i obyčejným Finům. A to je to, co dovedlo vlastně pravicové koalice nebo velké koalice do vlády ve Skandinávii. Tam je teď největší problém migrace a zastínilo to tu tradiční skandinávskou ekonomiku. Pojďme se přesunout do Nizozemska, kde došlo, řekněme, také ke změně tohoto typu, ačkoliv ne na politických otázkách, které by se týkaly migrace, ale těch, kterých se týkaly, řekněme, ekologie, přístupu vůbec k průmyslu a k ekonomice země. Tamní volby do horní komory parlamentu vyhrálo farmářské občanské hnutí, které mě osobně trošku připomíná francouzské žluté vesty. Je tohle nějaký další trend, který by mohl aspoň tedy v západoevropské politice v budoucnu dominovat? Určitě, protože tak, jako se zdvihl odpor proti příliš rozsáhlé migraci v některých zemích, tak v Nizozemsku, které si tohleto prožilo už a kde už takové strany vznikaly a sedí v parlamentu Wilders a tak podobně, tak tam teď vlastně politický protest se vyprofiloval na něčem, co jste popsal, to je odpor vlastně k příliš rychlému a širokému prosazování nějakých ekologických opatření. A v Nizozemsku je to problém emisí dusíku, což souvisí s tím, že Nizozemsko je hrozně hustě zalidněné, přitom je to
největší evropský výrobce potravin, každý si představí nizozemské, holandské sýry, takže tam vedle sebe je průmysl, obrovské aglomerace a intenzivní zemědělství, což vede k velkým emisím dusíku. No a lidé, co žijí ve městech, tak by to chtěli řešit takovým zeleným způsobem, omezit to zemědělství. Paradoxně ukázali na to zemědělství, no tak když žijete ve městě tak a volíte městské strany, tak samozřejmě je to první varianta. A to se strašně nelíbí nizozemskému venkovu a nelíbí se to vlastně jakoby všem Nizozemcům, kteří mají té progresivní politiky dost. A my se často na Nizozemsko díváme jako na zemi, kde se kouří marihuana, to znamená, připadá nám to jako nějaká výloha progresivismu a progresivních řešení, ale velká část Nizozemska je jiná. Část je hodně náboženská, část je hodně zemědělská a tyhle ty dva světy se střetávají a ten druhý z nich, jakési druhé Nizozemsko, kdybych udělal paralelu z toho slavného polského popisu první a druhé Polsko, tak se teď sešikovalo za téměř seniorkou Karolínou van der Plas a její malou zemědělskou stranou, kterou volilo tolik lidí, že nemohli být všichni zemědělci, nemohli být ani všichni venkované, ale oni přesto drtivě vyhráli něco, co je vlastně obdoba našich senátních a krajských voleb dohromady. A teď už vedou celostátní preference i do nizozemské obdoby naší poslanecké sněmovny a ukazuje se, že určitě odpor k rychlé ekologii, k rychlému Green Dealu je něco, co bude voliče minimálně ve velké části západní Evropy zvedat ze židlí a povede je k volbě, která může být nečekaná. Už jste to teď trošku načal, rád bych se vás ke konci zeptal, jestli pozorujete i nějaké další trendy, které by byly, řekněme, společné, aspoň pro některé části Evropy v tom budoucím politickém vývoji. Tak to, co se teď děje, je, že na jedné straně tedy už zase rostou ty pravicově protestní strany, pak je tady trend, že obecně strany zavedené mají trochu problém, když čelí nějakým novým hnutím, ať už jsou pravicově protestní, antiekologické, nebo jen antipolitické, jako já nevím, třeba Macronovo hnutí. Ve velkých problémech je všude po Evropě sociální demokracie, která právě často přichází ohlasit tím způsobem, že typičtí dělničtí voliči odcházejí jakoby doprava, ale je to kvůli té migraci, takže opravdoví Finové, Francouzská národní fronta jsou často dneska, nebo jsou dneska dělnickými stranami, které převzaly tu roli sociální demokracie, která se mnohde opřela o ty nově příchozí lidi migračního původu a to se pak stane vlastně nekompatibilní a není možné mít obě ty skupiny a ty dělníci utečou k protestní pravici a ta je na základě toho silná. Takže to jsou takové trendy, které se dneska dějí. Co je zajímavé ještě, když se podíváme do střední a východní Evropy, tak tam se ukazuje třeba i na volbách, které proběhly nedávno v Estonsku a potvrdilo se teď v Bulharsku, že ač, když se podíváte i na český Facebook, české sociální sítě, máte pocit, že půlka národa je proruská, tak realita je úplně jiná. A ty proruští kandidáti, ty proruské strany naopak globále v postkomunistické Evropě minimálně oslabují. Platilo to i teď ve Finsku, což není postkomunistická země, ale má takové zvláštní dějiny a hraničí s Ruskem. Tak v těchto zemích ta proruská karta nefunguje a ti, co na to sázeli, tak vlastně teď splakali nad vejdělkem a to bych taky označil za takový rys těch voleb, které teď probíhají v Evropě. Dobrá, já vám moc děkuju za rozhovor. Děkuji za pozvání ještě jednou. Naschledanou. Naschledanou.